Jenom na úvod bych vám chtěl sdělit něco, čeho si mnozí z vás už asi všimli, a tím je, že jsem naprostej kretén, protože skutečně po celou hru až do dneška jsem si myslel, že Lies of P má 15 kapitol, ale jak vidíte v nadpisu videa, tak jsem se spletl. Hra má pouze 11 kapitol. Pro tady tohle zjištění jsem se také náležitě oblékl takhle na úvod, takže vítám vás zpět u dalšího Lies of P, konkrétně u poslední epizodky Lies of P. A dříve než se pustíme do posledních dvou boss fightů, ano, Horste, slyšíš dobře, dva zatracený boss fighty, tak jsem si říkal, je potřeba přece sežrat všechno, co jsme si zasadili. No, my jsme nic moc nezasadili, ale nazbírali jsme si toho hodně, takže já tady rychle požeru veškeré ergo, které jsem sbíral, bude o kurva hodně. A všechno to narveme do síly, aby se nám v tom zatraceným boss fightu pěkně dařilo, ano, už se na to těším. Nevím, co je tam to rare ergo konkrétně, ale Erik, za chvilinku se na to podívám, to je 44 kousků erga. Máme 112 000 erga, ještě si můžu přidat dalších 15, ale rare ergo já si vždycky tak jako schovávám na horší časy. Tak, teď tady jenom to trošičku zneužijeme. Výborně. 112 000 erga právě odešlo by. Výborně. Nic lepšího si nedokážu představit. Switchneme naší pracku, protože si myslím, že blokovat budu opravdu muset. A poslední věc, kterou bych chtěl udělat, a omlouvám se, že ten úvod takhle zdržuju před tím boss fightem, je potřeba si trošičku změnit to oblečení, protože nejvíc se mi líbilo tady tohle. Ne, kecám. Ve skutečnosti se mi nejvíc líbil ten Demon Hunter, ale tohle je takový nobl, on z toho hodí, takový baronský, už mi chybí jenom ten klobouk. Ale ty, to paroží, jo, to paroží na mě sedí, nicméně držte si kouličky, protože co tady se bude dít? No nicméně, potom asi, jakmile to skončí, tak já se pokusím nějak vysvětlit i celý ten příběh Lies of P, vlastně co se zhruba celou dobu dělo, a zkusím zanechat nějaký to svoje osobní zhodnocení, pokud vás to zajímá. No ale teď bez dalších keců. Is it not magnificent? Distilled immortality and a key that opens a world with no lies. A key that unlocks true evolution. Give thanks. Ergo is a gift from me, Simon Marnus, who will transgress even God. Bow down to your God, who will be born now! Dámy a pánové, seznamte se. Simon Manus, takzvaná ruka boží. Taky zároveň takové jako jisté vysvětlení, proč nebrat drogy, protože no, tady cítím jistý vliv Brna, milý pane, možná byste to neměl tak přehánět s těma substancema, není to pro vás zrovna nejlepší, ale teď už se do vás zkusím pustit. O, do prdele. Nemám jediný tušení, co Manus dělá, kromě toho, že bude mít dvě fáze. Tím jsem si jistý. Tomu jsem se pěkně rolnul. Počkej, co jsem to viděl? Stagger? Ale milý pane, co se vám to děje? Moment. Aha.
Kurák Spectrič, okej, ježiš, tady se nám to nějak točí, do prdele, kurva, co to, do hajzlu. To jsou nám malé věci tady, ale Spectrička to docela zvládá, jakž takž na tom, co se jí tady děje, tak ku podivu si téměř chrochtá blahem. Nice, to jsme mu pěkně nandali, teď ten Fable budu muset nabít do další fáze, protože, no, jistě, že tohle je ta jednodušší fáze zaručeně. O, teď jsem roloval na špatnou stranu. Tak úplně nestíhá se mi doplňovat stamina. A tak si říkám, co to zase on dělá? To bude zase, tohle Spectrička dostává bídu. No, podíváme se na tu druhou fázi, možná taky ne. Co bude? No, a já si říkám. This is evolution. Behold, as I discard this fragile body. Witness me as I grasp the power of a true god. Okej, tady ten porod vzali trošičku v jiném smyslu. Okej, co tady mám očekávat konkrétně? Perfektní bloky, dobře. Ještě jeden, tentokrát jsem si připravil zbraň, takže tentokrát by to mohlo jít. A tím myslím, že jsem si ji nabrousil, ale no ne, myslím, že tohle mi nabroušení pomůže. Tady s tímhle chlapcem, tu do spektra odletěl zase. Chuděra ta dostává. To já nevím, proč tady vůbec zkouším chargeovat ty útoky. Dobře, tak jeden healoš a... Tyba, já jsem to fakt vyblokoval, moment. Nice, ty... Neříkej mi, že ho dám na poprvý, jestli ho dám na poprvý, já přísám bohu, já začnu tancovat svůj skotský tanec radosti asi. A to fakt nemám jediný tušení, jestli něco takového existuje, kurva, teď jsem ale minul, moment. A co jsem si, co tohle mělo být konkrétně? Ježiši, nějak on to tady lítá, pane. Doprve, tady je obrovská ruka. Holy makaroni, co tady, ta prdele. Milý pane, starý tohle začíná mít opravdu jisté obavy. Jo, Spectra nám chcípla, no tak to se dalo na druhou stranu očekávat. Přece neměla šanci přežít takový celý tenhle fight. O, moment. Aha, minul ses a on se vrátí, že ano, tady obletí do kola. Jo, mimo jiné, pěkná arena. Jako za celou hru, tohle je tím ta nejhezčí arena, kterou tady máme. A do hajzlu. Do prdele, on tady se roztáčí. Ne. Jop, už nám tady roztočil kolečko, zase tam přiletěla ruka. Dobře, mohl bych využít já tu svoji ruku, co? Co tam poskakuješ, tak co bude? Střílet se bude, rozumím, tak pojďme na to. No pojď, okej. Tak, nastavíme se. Hej. Aha, tak to jsem se neproletěl, jak jsem myslel, že se proletím. A cítím tady jisté trable. Tady tohle nevidím moc nadějně. Co bude? Au.
Oh, takhle to funguje. Jo. Jo, vidím to strašně nadějně v tuhle chvíli, takhle také blesky tady jsou. Hovno, já jsem přežil, letím. A je po mně. Kryplonaut. Ale co to vidí oči moje? To jsem tady ještě neviděl. Dám mu takovýho podrejváčka ještě. No škoda, že to bude úplně k hovnu, no, ale tak dejme tomu, já to s radostí zkusím. Tak, budou nějaké, to Spectre dostává, moment, ne, to jsem nechtěl. Spectru, dokud žije. Tak, dobrý, tentokrát se aspoň oživí, až na ní přijde. Dělej Pinokio. Jo, dobrý, trefil jsem to. Tak, tohle jsem myslel, že jsem bloknul, když mám tyjo ten meč nabroušený, ale já zapomněl, že ta hra na tohle úplně sere. A jo. Nabroušeno nebo ne, chcípnout se musí za všech okolností, aspoň v mém případě. A možná ne, možná teď se to podaří, to já nevím. Ale minimálně to odlám zkusit. A zkusíme. Aha, ne, moment, tohle neskusíme. Tak, tyhle budou určitě asi nějaké ty útoky z hůry. Občas jsou tady totiž takový, jak bych to nazval, tak... No, tady tyhle lasery, tyjo, kde to prostě doslova z nebe, mě to sestřelí. Odeprle, co to? Ježiši, kolik toho zautočilo v jednu chvíli. Má tohle na mě, zkoušejte, milí pane. Ni. Hotovo? Tak, teď já. A teď aby se mě ty všichni bohové drželi, jestli tohle mám přežít nějakým zázrakem. Tak, milí pane, mě tak trošičku dochází stamina. Nevadilo by vám, kdybychom to nějakým způsobem urychlili, abych to přežil ještě? Protože rád bych tohle dneska dokončil ještě. Tady máme jeden fajtoš, pokud dobře vím. Ne, že bych si vzpomínal, takhle to vyrozčeně říct nemůžu. Au, jo prdele, to co bylo za přitáhnutí, pěkně prosím. To už znovu nedělej, laskavě, děkuji ti, už jsem zvracel. Jeden sekanec, jeden blok, tak a teď, ty vole, no, tak tohle bylo hodně těsný. Hodil by se mi Fable, jako opravdu ano. Ještě? Ne. Utočíš? A nevím, co tady tohle dělá, do prdele. To má by se prase vyznalo. Pěkný, jo, tohle mě docela spasilo. Jo, tohle byl přesně ten šok z nebe. Au! Tohle byl jiný šok z nebe. Okej, okay, tady to fíluju, jenom si možná budu muset rychle urgentně opravit zbraň. Dělej, Pinoky, opravuj, nemáme na to moc času. Dobrý. A zkusím na něj hodit, prdele, tohle ne, ale do prdele ta ruka zase něco mě to vyhazuje z arény. Jsem chtěl jenom hodit pár tady tyček. No, to mu znaubírá. Okej, okay, tohle jsem blokul docela okej, okay, zkusíme mu natočit. Ohoho, milý pane, tady cítím jistý konec, protože mám mají Fable nabitej. Řekni s Bohem svýmu Orloji, protože moderní umění je lepší. Co jsem udělal Sofii? A já jsem jí dal mír, si myslím, doufám, to bude určitě všechno jinak, já vím, ale tak. Yes. I suppose that was her wish.
Sophia was always wise beyond her years. Knowing the truth of people's minds is a curse. I would not have been able to bear it if it weren't for Sophia. Her pure heart was a tonic for my pain. That's why I wanted her. I did. But I couldn't have her in the end. So I tried to use this hour to hold her. Even if these hands never come. It's fine if I'm gone. What need more? Watch out for Geppetto. Poslední boss hry. Skonal. Ještě mám na jeden level dokonce. Aha, hodím 40 potom na Stargazeru. A teď si myslím, že můžeme sjet dolů. Co je ta ruka boha, kterou nám to šoupnulo? O, já se na to musím rychle podívat. Co to bylo, použitelné itemy? Ne, možná to byla nějaká zbraň, to pochybuju. To by bylo sice pěkný, ale ní. Tak to není, momentík. Co je zatracená ruka boží? O, ne, to je kurva ale dilema. Jo, tady to je, moment. Tady to je. Aha, ruka boží, kterou jsme získali od Simona Manuse. Asi jsme mu ji ufikli, nebo co? No dobře, takže tohle jsem čekal, že bude trošičku rychlejší. Ale taky jsem si myslel, že mi ten boss naloží trošičku více. Přiznám se, Simon Manus, jakožto poslední boss ve hře, poslední originální boss, ještě... Nebojte se, já vím, že jsem říkal, že tady bude ještě někdo. Žádné obavy. Ale čekal jsem to trošičku jiný, trošičku lepší, trošičku surovější. Ono teda jako... Dopravili ještě ten level up. Ono teda chvilinku mi jako trvalo si na něj zvyknout, ale ve výsledku on nebyl tak složitý, tam fakt nebylo tam bylo nejdůležitější se jako vyhnout spíše několika věcem. Tak, 40 síly, oh. Kdo mě teď zastaví? Kdo? Kdo se mi ještě může postavit? No? Kromě mýho vlastního péra malinkýho, no takový malý červíček, ale no to je jedno. Teď, tady máme hotovo, Orloj. A jo, jak říkám, Orloj. To už jsou zastaralé věci, to už dneska není in. Ale my jedeme dolů tady. Výtahem možná. Jo, dobrý, už to fičí. Pěkně, to je runovej výtah. Kdo to kdy viděl, takovej. Až vyrostu, chci být jako tady tenhle výtah. Pěkně posvícený s zvláštní značkou uprostřed. Co to je, nějaký symbol mužnosti a ženskosti? But a puppet becoming a human, now you have my attention. Suit yourself, but it sounds fun to me. I wonder, what'll happen now? I sure don't know. But I do know one thing. You're stuck with me, and I'm stuck with you, pal. Wouldn't have it any other way. Já vám nevím, vždycky jak slyším Geminiho mluvit, mně přijde, že on něco kuje, on prostě, on tam něco vymýšlí v té svý plechovce, tam má plány rozkreslený úplně všude, nějaký plán útěku, plán svobody ze svého vězení. A tady máme konečnou stanici, fotřík. Ano, to je Fotřando, kdo by to byl čekal, tak ještě jednou do Stargazeru, ať se potom můžeme... Ať se můžeme dobře bavit. Kde to? Byli jsme tady? Co to tady? Otče, co jsi to tady vymyslel? No dobře, no. Takže co pak nám chceš říci? I knew you could do it. We have all the ingredients we need. I dreamed of this day for so long. The moment you'd come back to life. You can be human again, by using that vast supply of ergo and the arm of God. I just need the final ingredient. The one that holds your memories and your lifespan. Your
heart. If you give me your heart, all these trials and tribulations will be over. You have been a brilliant and a good boy. As your reward, I shall turn you into a real boy. Give me your heart, son. Ty čuráku, srdíčka se ti zachtělo, toho nejdůležitějšího v mým těle. Odmítám. I believed you were a good boy. But you insist on breaking my heart. Well, I suppose Carlo was mischievous. It seems you inherited his personality instead of his memories. But a father always looks after his children. Even naughty ones that must be punished, like you. In my own way, I grew to love you. After all, you're the puppet who would bring my son back to life. I'm disappointed in you. I didn't mean for this to happen. I believed you were a good boy. If you refuse, then I'll have to retrieve it myself. My son. A tady ho máme, skutečnýho Pinokia. Jo, Geppetto nám kecal celou dobu. Sice Loutka se jmenuje, nebo Loutka, u Loutky je napsaný, že nemá jméno, ale její jméno je docela jasný. Tohle jinak není vyloženě finální souboj ve hře, je to oficiálně skrytý souboj, protože ho vlastně není nutné jít ve skutečnosti. Co člověk může udělat je, že... A kurva, má těch útoků. Ve skutečnosti vlastně můžeme dát Geppettovi to naše srdce a on potom jako... Samozřejmě, že je OK s tím, akorát, že prostě chcípneme na to, no. To je potom takový ten menší nedostatek z toho všeho. A kurde, Mania z toho docela nandává. A pojď, tomu vrátíme, akorát nemáme spektru, no. Tady tenhle souboj je vlastně úplně bez spektry. Ale bez obav, metodou Michaela Tysona, Michaela Tysonu chci říct, tak ujebeme ho tupou silou. Hned v prvním kole. Možná ne, možná to bude chtít více kol, jak to tak vidím. To tady dát, normálně, tady dát nějaký ten útok není jednoduchý pro mě osobně. OK, možná si nabiju nějaký fejbly. Oh, možná taky chcípnu, taky možnost. Co bude? Nic, OK. Oh, můj ty chlapče, to jsem nechtěl. Můj plán byl trošičku jiný, ale tak dobře, no, tak si dáme rovnou v prvním kole tady tohle všechno. Ještě jeden a myslím, že tady jsme hotoví. Oh.
Tady jsme? Dva meče? Oh, počkej, tady jsem čekal něco trošičku jinýho, do prdele, tak tohle je. A do hajzla, tohle je celá řádná podpásovka od téhle hry. A především o těch, kteří psali, že bude jenom jedno kolo. Do hajzlu, to snad není možný. Já tady tyhle hry dneska strávím opravdu věčnost, jestli to mám nějakým způsobem dokončit. Au, to bolí. Počkej, co jsem tam slyšel? Tam bylo něco o Evgenii, nebo co? Teď jsem zmaten. Teď jsem kurva zmaten. Ty vole, tenhle maňas. Tak co bude? Vydrž, chlapče, já se jenom o tebe nabiju, tak a můžeme pokračovat. Možná to bude fakt ještě v prvním kole, ale nevím. O ne, co to je? O boha. Jo, já mám nějaký vzpomínky, ale své osobní. Tak tady to vidím hodně marně. Kde pak je spektřička, když ji člověk potřebuje? Jo, bejs. Takže bychom zvládli teď, když jsem si ušetřil nějaký to broušeníčko, protože teď bych měl vyblokovat úplně všechno, co udělá nějakou chvíli. No pojď. No, sekej si, já umím taky sekat, příteli. Ale ne takovým způsobem. To je tady lítá, má jak Superman. Tohle jsem viděl na posledy u slečny elektrikářky a to se mi zrovna dvakrát nelíbilo od ní, protože... O, počka, tady tohle. Vedle, příteli. Momentík. Dáme si, dobře, no, jsme si to pěkně vyměnili, ale to není zase úplně to, co bych chtěl udělat. Jo, bajs. Momentík, nabíjím, nestíhám to. Bože, kamaráde. Když bych tak aspoň dokázal perfektně vyblokovat ty jednotý útoky, ale... boha, to co je? Wow, no tak jsem asi v ripu zase, jo. Jsem zjistil, že i vlastně tady mamrdík obecný, tak dokáže vlastně i se healovat. V případě, že když se jako nudí, tak prostě to se si do sebe kopne, ten stejný heal, co já do sebe kopu vlastně celou hru. Pulzní článek, ano, i on ho má podle všeho, jak tak vypadá. Tyjo, teď asi chcípnu. No pojď. Perfektní blok. Nebo taky ne. Já nemůžu ani drat se ty útoky tím štítem, tak jak bych očekával, že by to mělo fungovat. Teď jsem v prdeli už. Tak jo, chlape, už stačilo s napichováním. Moment, tohle musím... Jo, dobrý. Tohle bylo jen tak, ale už na to aj taky jednou zabil. Tak, teď jsi to podělal. Tady už máš konečnou, kamaráde. A kurva, možná ne, nesmím předbíhat, nesmím to posrat. Chlapče, s polovinou hlavy, je potřeba se udělat zlomenýho pavoučka. Už stačí, ty vole, ne, odmítám, vole. A dost, Rickova dorážečka se dneska neuskuteční, prostě to dokončíme normálně. You're just a useless puppet.
A já si myslím, že jsme se jmenovali podle Karla Collodiho, to byl myslím, že spisovatel, který napsal snad Pinokia, tuším. No nicméně, bylo to teda pro mě dneska náročný, natáčím skoro 2 hodinky, ale dopídili jsme se ke šťastnému výsledku, no šťastný, to je trošku silný slovo vzhledem k tomu, kolik tady chcíplo postav za posledních tyho, kolik, 3 videa asi, no, za poslední 3 epizodky tady chcíplo opravdu dost postav. No, každopádně jo, no, byl to docela nářez pro mě osobně, doufám, že se v blízké době k ničemu podobnému nebudu muset vracet, ale slyšel jsem, že Lies of P bude mít nějaký DLCčko příští rok, takže no, možná za chvíli zase budu muset zapojit ovladač a začít se učit blokovat, protože na to já skutečně nejsem připraven. Jakožto Dark Souls hráč, tak na bloky opravdu nejsem dělaný, já jsem spíš takový ten rolovací typ, no ale to je jedno. Každopádně moje pocity ze hry jsou pozitivní, já vím, že ne každému to sedne tady tenhle styl a tak dál, ale já mám Souls hry rád a Lies of P, jo, jako zapadá. Jediné, co mi nesedlo, je takový, je asi ten příběh, protože ten se fakt celou dobu tvářil, že se nic moc neděje, to bylo furt jako jdi tam, rozsekej tam všechny, jdi zase tamhle, tam taky všechny rozsekej, něco přines zpátky, a hele, já zapomněl, tam jsou vlastně dveře a budeš muset těma dveřma projít a jakmile vyseká všechny po cestě až k bossovi, tak zase toho bosse zabij, pak se vrátí. Tak se vrátíte a zase, ojej, já jsem si vzpomněl, já hlupák, no jistě, ještě máme jinou věc, kterou je potřeba vyřešit. Ale když pominu teda ten příběh, tak vlastně ta hra jako taková se mi líbila. Je fakt, že u Souls hra vlastně ten příběh je takový druhořadý v podstatě, takže mám-li to ohodnotit, tak za mě to je takových 8 z 10, no, protože jako nenudil jsem se, ta hra furt na mě házela něco novýho, byl to pořád nějakým způsobem nějaký challenge, bylo docela těžký se dostávat skrze ty bosse a každý boss, no ne každý boss byl unikátní, ale minimálně mi se sežral nějaký čas a mám-li říct nejhoršího bosse z celé hry, je to ten zajebaný clown. Ani loutka Puppetova, loutka Geppettova, ani poslední boss Simon Manus, ten byl ve skutečnosti jednodušší, než jsem si myslel, že bude. A dokonce i to prostředí se změnilo. Ale bylo hodně bossů, kteří nebyli až tak jako rozdílní oproti ostatním. Byli třeba rychlejší a tak dál. Jednu z věcí, kterou bych tomu vytknul tady týhle hře, je ta, že opravdu silně nadržuje rychlým zbraním. Protože s těma rychlýma zbraněma má sice člověk menší damage, ale ty zbraně žerou méně staminy, lépe se blokuje, nebo rychleji se minimálně blokuje, no je to mnohem jednodušší, si myslím. Potom asi to někdy projdu jenom s rychlou zbraní a uvidím. Nicméně to je všechno jako okolo mýho názoru na tady tuhle hru, snad jsem nic nezapomněl, jestli jo, tak jsem prostě zakrté na stejně jako asi celou tady tuhle hru, zem k tomu, že jsem popletl ty kapitoly, ale jo, to si myslím, že je všechno. Dále v plánu mám Avatar, Frontiers of Pandora se to jmenuje komplet, teď vlastně nová hra od Ubisoftu, což je vlastně, no, hra ze světa Avatara, je to first person, je to docela takový, ne moc dlouhý, uvidíme, no, co z toho vzejde, myslím si, že nebude špatný nápad si to natočit, a kdyby to neklaplo, tak asi Half-Life, a kdyby ani to neklaplo, tak já nevím, něco eventuálně vymyslím, každopádně, tady už tady tato série končí, takže doufám, že jste si ji užili. Moc díky za vaši pozornost a samozřejmě veškerou podporu v průběhu celé této série. Nějaké lajky přiletěly, nějací odběrové zase utekly, normálka. Jo, nějaké komentáře, no, ať už dobré nebo špatné, nějaké ty dislajky, no, však se to vždycky najde. Nicméně za všech okolností, za všechno tady tohle děkuji, včetně těch dislajků, samozřejmě to vždycky namotivuje. No, jo, tohle už je opravdu všechno, takže ještě jednou díky za pozornost. Zatím se držte a uvidíme se zase u další série. I have a final report on the Krod experiment. You certainly took your time, Paracelsus. Your findings? I think we have a new brother. A new type of humanity, so to speak. There are many forms of eternal life. It's intriguing and worth further observation. Noted. And we'll have to get his arm back anyway. I'm counting on it. Expect another report at the next meeting. Paracelsus returning. Ah, and when I return, I will find her. For sure.
another key of ours. Dorothy. No, ale dokonce se tady objevil teaser na další díl.